Hodinovka doví. Já jsem z Liberce, já jdu zítra na hokej. Ou. Odkud jsi ty? Těžký borec. Poznička, no tak to. Fandíš hokej? Trošku. Hele, tam. Ty vole, už ty jaký jumpscare, ty vole. Hej, to si nahraj jako Scary Donate. Hej, nahraj si to, to budeš mi jako Scary Donate, že budeš za hororovky.